Dobrý den, já vás vítám na Řadí online a dneska tady mám kufříkovou inverterovou elektrocentrálu Honda EU22i. Maximální výkon té elektrocentrály je 2,2 kW, nominální je 1,8 a díky tomu, že je inverterová, tak ona dokáže běžet na volnoběh. Nemusí běžet furt na plný plyn. Takže to je velká výhoda, že když na tu elektrocentrálu zapojíte něco nabíječku na telefon, tak ona si bude bublat jenom na volnoběh, nebude spotřebovat moc paliva a nebude dělat tak velký hluk. Takže to je velká výhoda té inverterové elektrocentrály. A druhá věc je to, že ten proud je dokonalý, ta sinusoida je dokonalá. Lepší než mnohdy ze zásuvky. Takže na tu elektrocentrálu můžete napojit citlivou elektroniku, používají to třeba zvukaři, nebo třeba jsem to viděl ve Formuli 1, tak tam používají taky tyhle ty invertory. Ještě k tomu systému, tak Honda ho dělá už delší dobu, mají to vymakaný, ale dneska už to vyrábí víc značek. Jo, nedělá to jen Honda samotná a jsou, když to řeknu finančně, i vodozlevnější. Ale jde o to, že pokud to potřebujete jako zálohu a mít to prostě 100%, tak máme vyzkoušeno, že prostě ta Honda funguje. Protože když si koupíte takovou elektrocentrálu, chcete to mít jako zálohu při nějakém výpadku proudu nebo podobně a pak vám třeba nejde nastartovat nebo jsou s tím nějaký problémy, tak to jako záloha nezafunguje a je to špatně. Takže pokud to potřebujete 100% jištění, tak bych doporučil tu Hondu. Jo, tam máte jistotu, že když ji prostě vytáhnete ze skříně, po roce nepoužívání, nastartujete, ona poběží a bude všechno šlapat tak, jak má. Takže prostě platíte za kvalitu i za tu značku Honda, ale myslím si, že v některých případech se to vyplatí. Ještě řeknu teda hmotnost, tak prázdná je přibližně 21 kg. Když to naplníte palivem, volejem a vším, co je potřeba, tak jsme na nějakých 25. Takže se dá relativně někam i přinášet. Tady nahoře vidíte speciální víčko na palivo a já když ho takhle ukážu, tak tady máte takovou šedivý ventil a tím zavíráte a otvíráte ovzdušní nádrže. To je takový malinký detail, ale hrozně důležitý, protože tu centrálu použijí třeba karavanisti, nebo pokud to potřebujete někam převážet v interiéru auta, nebo ji mít někde uskladněnou doma, tak můžete díky tomu závěru, protože když to zavřete, tak se tam neodpařuje žádný benzín a nikde to nesmrdí. Takže to je hodně šikovný. Pozor na to, když ji nastartujete, tak to musíte mít vždycky otevřený. Pokud to necháte zavřený a nastartujete tu centrálu, tak ona si vycucne palivo ze systému a pak hrozně dlouho nejde nastartovat. Nebojte se potom to otevřít a musíte tahat 20krát, 30krát, než si to zase nasaje to palivo do těch palivových hadiček a půjdete nastartovat. Takže to je takový detail, na který si dávejte pozor. Prostě dokud startuju, otevřený ovzdušnění. Tak, jinak ta centrála se startuje manuálně, máte tady normálně natahání, není tam elektrický startér. Zase je to věc, kterou bych řekl, že je třeba špatně, že pokud by tam byl elektrický startér, zase ta šňůra se prostě nerozbije. Takže má to plus i minus, nemusíte se tam starat o žádnou baterii, je to lehčí. Takže na každý rozhodnutí, jestli to je dobře nebo špatně. Tak, vypínač, tak ten je tady prostě 1, 0 a zapínáte ji elektronicky a ještě otvíráte i palivový ventil. Takže je to mechanický otevření ventilu a zapnutí. Pak tady máte mechanický sytič, tak na ten taky nezapomenout a můžeme startovat. Potom na konci si to ukážem. Tady zepředu na panelu jsou vidět 2 zásuvky, klasicky 220. Tady máte potom 16kový jištění. Jo, tady prostě, když byste tam dali něco silného, tak to tady vystřelí, tak stačí jenom zmáčknout. Potom tady je zásuvka na 12 V, to máte kvůli dobíjení třeba autobaterie, protože jak se to používá v těch karavanech, nebo může se to tak používat, tak tady je možnost dobíjení 12 V. Dělá se k tomu speciální konektor, máme ho na e-shopu, na něj už si potom napojíte na kabel, co potřebujete. Tady je přepínání, když to řeknu, ten automatický režim versus plný výkon. To si potom zase ukážem, že když to dáte na toho zajíce, běží furt na plný plyn a vůbec neubírá. Když to dám na ten automatický režim, tak ona si přidává plyn jenom podle toho, kolik potřebuje, podle toho odběru toho proudu. To je právě, jak jsem říkal na začátku, ta velká výhoda. Tady máte potom hlídání voleje, pokud by ho tam bylo málo, tak se vám to rozsvítí. Nějaký bezpečnostní stav, kdyby nastal nějaký problém, tak abyste se podívali do návodu a našli chybu.
zeleně, pokud je všechno v pořádku, tak ta se rozsvítí, když to nastartuju. Tady se můžeme podívat takhle pod ten kryt. Jak krásně uvidíte. Tady je schovaný vzduchový filtr molitanový, tady je ovládání toho sytiče takhle vidět. Volej, jo, kontrola jak hladiny, tak výlevka, tak nálivka, všechno v jednom. Je to udělané tak, že teď, když to otevřu, tak ta hladinka by měla být zároveň, nemělo by to ani vytejkat, ani být míň. Já to takhle můžu zkusit. Ta hladina by měla být prostě zároveň teďkon s tím rantlem té nádrže. Jo, takže tam vidíte, že vlastně ani to nevytýká, ani tam není míň. Takže takhle toho voleje ideálně. Vejde se ho tam 0,44. Jo, není tam ta náplň tak velká. Určitě doporučuji používat originál náplně, originál oleje od Hondy. Je to, myslím, 10V30, ale pozor na to, musíte tam mít i kvalitativní třídu. Jo, není to jenom o tomhletom typu, ale aby tam byla i ta lepší kvalitativní třída. Jak se tam toho oleje vejde málo, ten originál olej stojí 100 litr nebo 100 0,6, takže myslím si, že vůbec není důvod, proč používat něco jiného. Když ten poklop takhle, když to budete startovat, tak mít ten poklop vždycky zavřený, protože ta elektrocentrála je vyrobená tak, že vepředu nasává vzduch. Jo, tady zepředu vám vlastně, tady jsou žebra, kudy to nasaje ten vzduch a tady to vyfukuje. A krásně to proudí skrz celou tu elektrocentrálu a tím se to celý chladí. Když byste to tady otevřeli, tak ten tunelový efekt zničíte a může to jako fukat někde jinde špatně. Tady vzadu vlastně máte zase vývod toho vzduchu, je tu i výfuk, takže prostě se to krásně všechno chladí a je to takhle i uzavřený, aby to bylo co nejvíc odlučněný, jo, že ta centrála nedělá takový hluk. Tady ještě takhle zepředu se můžete podívat, nebo ze zhora, tak tady je přístup na svíčku, jo, pod tím poklopem. Ta centrála má gumové nožičky, takový hodně masivní, nebo ne hodně masivní, ale vyšší, aby to opravdu bylo krásně jako odvibrovaný i od té podložky. Tak, zkusíme si ji nastartovat teda, ať vidíte, jak to funguje. Takže dám to na jedničku, zapnu sytič, tady si otevřu to ovzdušnění a on. A startuju, já jsem tu tady měl, pardon. Sytič, zapomněl jsem, vypnout a teď, když to přepnu na ten plný plyn, tak jste slyšeli, že ona si přidala na plný plyn a teď už běží na ten volnoběh. A já když tam něco zapojím do toho, tady máme třeba 1,6 kW pilu, tak uslyšíte, že ta centrála si přidá. Můžu to připnout na ten plný plyn a ona poběží furt naplno. Když ji chcete vypnout, tak zase tady tím vypínačem zezadu stáhnete na tu nulu a ona vypne. Tak, ještě tam jde udělat to, že ta elektrocentrála, když byste měli dvě stejný, tak vy si je můžete spárovat a uděláte z toho dvojnásobný výkon. Protože ten invertor se dokáže připárovat druhýmu. To spočívá, tam jsou kvůli tomu takovýhle konektory speciální a ty vás ty elektrocentrály propojí a pak vlastně můžete z toho brát jako 4,4 kW. Je to o tom, že to spojíte, nastartujete jednu, pak nastartujete druhou, ta se automaticky připojí, přifázuje k téhletej a funguje to. Ještě jedna věc, díky tomu, že to víčko je udělané tak, že se dá otevřít odzdušnění a zavřít odzdušnění, tak když byste chtěli, existuje, nevím, jestli to dělá originál Honda, ale dělají si to lidi různě jako samodomo, že ona jak vlastně cucá vzduch, tak můžete mít vedle nějakou nádržku,
hadičku sem do tohohle víčka, to víčko, aby nebylo ovzdušení, ale by to cucelo to palivo z té hadičky a díky tomu si to přečerpává palivo do té nádrže svoje automaticky. Jo, takže to je docela výhoda taky. Doba provozu se tady úplně neuvádí, protože díky tomu, že to umí na ten volnoběh, tak se to může hrozně lišit, může to běžet půl dne, může to běžet 3 hodiny, záleží pod jakým bude zatížení. To je asi všechno, co vám k tomu stroji můžu říct. Děkuju za pozornost a někdy u dalšího videa. Nashledanou.